kupuju auto. Vystera, takhle z první. No dobře, no, tak jo. Bacha, je tam ten nový skránek. Vím, když ho padeš nalevo, tak je úplně dětský. Rovnou. Rovnou. Nalevo. Budeš to mít. Rovnou doleva. Pojedeš přede mnou, když tak, ať máš na co koukat ve špitále. No, spolu. Nechtěl jsem Whistera, vole, ale Jel to? dal jsem ho, no. No.